Ondřej Spěj byl Hutník po druhé. Dobrý den. Po několika měsících se potkáme znovu. Je to tak? Před několika měsícema jsme řešili, že bude zápas Ilungou. No, od té doby se zápas konal, plus se koná ještě jedna pro mnohý překvapivá věc. Nicméně nejprve se vraťme k tomu zápasu. Teď s odstupem dvou měsíců, jak ho vidíš, jak ho vnímáš, kam tě posunul? No, tak ten zápas mě posunul k tomu, že se došlo k tomu, že jsem dostal druhý knockout v životě. Takže zase tak úspěšný to pro mě nebylo. Nebylo to tím, že bych prohrál vyloženě čistou převahu toho soupeře, jako se mi to stalo s Tyronem, tam jsem prostě ochutnal vysokou světovou třídu a nešlo s tím v tu chvíli nic dělat. Tady mi přišlo, že ten zápas jsem v podstatě první dvě kola víceméně vyhrával, akorát ve třetím kole jsem se při té první přestřelce tam trošku vydal už ze všeho, což stejně už nebylo moc, a pak jsem totálně odešel, že už se nemohl ani stát. Říkám, hlava fajtovat chtěla, srdce taky, ale tělo bylo proti. Ale to je za mnou, takže dobrý, druhý knockout v životě, ale jsem rád, že mi to otevřelo mi to oči, prostě. A to bylo taky ten popud k tomu, abych odešel z Hanuman Gymu, kde jsem prostě pod Petrem Macháčkem trénoval 18 let. Začal jsem tam ve 13 letech, v 17 asi jsem začal zápasit a teď v 31 po druhém knockoutu jsem se ještě u prázdninách stihnul oženit a po té svatbě jsem si tak nějak řekl, že když jsem se oženil, takový další životní krok, tak ještě zkusím jeden a na konec té kariéry, že bych byl rád, kdybych prostě mohl startovat za svůj gym a sdílet tady s klukama ze svého gymu jsem už na tabuli, kde máme top 10 fighters ze Spable Gymu, jsem první překvapivě. Druhý je Šmoula, to jste tady viděli, který tady trénuje po zranění kolene, se vrací zpátky do formy, aby zase porazil toho svého sovu. Takže Šmoula má sovu, se kterým se znova zápasit a já mám Ilungu, se kterým si zápasit taky znova, protože tady prostě v tomhle případě jsem nebyl zdravotně fit a chci si to s ním dát, až budeme na tom oba zdravotně stejně. Takže nějaký remač. Jestli mě remače v životě vůbec nezajímají, tak tenhle remač chci. Tak bylo by zajímavý to zorganizovat na Glory, doufám, že se to povede. To by bylo krásný. Nicméně druhý téma, teda, který proč se potkáváme dneska, je tvůj odchod z Hanumanu po 18 letech. Před těma, já jsem se díval na ten náš společný rozhovor před těma několika měsícema a probírali jsme to tam v podstatě jako... Ohledně toho rozhovoru tam došlo k určitým debatám a diskuzím. Rozhodně už v té době ten můj vztah a mýho kru Petra Macháčka už nebyl ideální. Prostě jsme spolu dlouho, přišlo mi, že jsme se tak nějak jakoby odcizili. Když to přirovnám k tomu, tak Hanuman Gym je prostě závodní jídelna a tady máme domácí kuchyňku ve Spable Gymu. Tady mám prostě dva trenéry, jsme kámoši už dlouho, za chvíli uvidíte. Žijeme ve stejné vesnici 10 km odsud a oni se mi tady 100% věnujou. Určitě jsem prostě vypadl z Hanuman Gymu, což byla moje srdcovka. Celou dobu si myslím, že jsem tam byl hlavní fighter v tom Hanuman Gymu já. Teď kdo to tam tu vlajku povede, to je otázka. Podle starého pravidla by to měl být ten, kdo tam je nejdýl, ale samozřejmě to není nejdůležitější, jsou tam i různý indicie, co se týče počet zápasů, tituly a tak dál. Takže, ale to už se mě netýká, to ať si tam kluci mezi sebou vyřeší sami, jako mě se tam s nima trénovalo dobře, byl jsem tam celkem spokojený, rozuměli jsme si, jak s kým, taky nebavím se s každýma s těma lidma, co tam chodí díl, jsem se bavil prostě v pohodě a to mi nevadilo. Ale vadil mi tam trošku ten přístup, takový to odcizení s tím trenérem, protože jak Zoran Pešič, ten samozřejmě proti tomu nemůžu říct nic, tak ten je sice akorát znervozňoval před zápasama, protože všetně byl vždycky víc nervózní než já, takže tam jsem na něj řval, ať se uklidní, přitom jsem byl sám v nervech, ale proti němu nemůžu říct nic, dobrý. Kluci jako sparring partneři, super, ty mi tady teď určitě budou chybět, ale já jsem se dohodl s Petrem Macháčkem, že Spable Gym a Hanuman Gym samozřejmě zůstane zpřátelený gym, takže před nějakýma zápasama tam budu chodit na sparingy, to je jasný. No a teď co jsem chtěl říct, ale jo, ale s tím Petrem prostě ten náš vztah tak nějak jakoby ochladnul, vychladnul, my už jsme, dřív jsme se vídali hodně, když jsem byl mladší, jezdili jsme na enduro motorky, takový vídali jsme se, chodili jsme do restaurace a tak, viděli jsme se i ve volném životě, což teď za těch posledních x let úplně vymizelo. My jsme se viděli jenom na tréninkách, což bylo třeba 4x týdně, ale jenom prostě na tréninku hodinu a půl jsem odcvičil, řekli jsme si ahoj, pak jsme se pozdravili a jsem šel domů. Přestalo mě to jakoby naplňovat a tady s klukama si rozumím víc a když mám nějaký důležitý zápas, tak se na to můžeme zaměřit a oni taky z toho mají radost, že teď
to dělá, že teď v tom jedem spolu, takže oni to koumou ty zápasy, nemáme problém si zavolat, jít lapovat třeba v neděli v 7 večer nebo v sobotu v 5 ráno, nám je to jedno prostě, jo. Takže to mi tam trošku chybělo, takovej ten rodinný kamarádský přístup, takový osobní přístup, což si myslím, že jsem si jako hlavní bojovník Ironman Gymu zasloužil víc. Jo, chápu, nechci na úkor toho, že já bych tam měl lapovat nějak víc kol. O tom to není, kdo nalapuje víc kol, ale to o takovým tom prostě se to stalo. Vše je to za náma. Ještě možná poslední věc k tomu. Já jsem asi před rokem psal, že tak nějak cítím trošičku, že přichází soumrak jako Hanumanu. Jednak jakožto nejslavnějšího gymu a jednak Petra jakožto dlouho vlastně nejvíc respektovaného a uznávaného trenéra. A mám pocit, že ten tvůj odchod vlastně tomu dává jako tečku. Ale že to je takový polibek smrti. Když to řekl na rovinu, tak celkově Hanuman gymu, kdy já jsem byl ve své největší éře a v nějakých 23, 24 jsem jezdil do Holandska a porážel jsem tam ty největší hvězdy. A měli jsme tam ten tým Marču, Pákaře, Tomana, Roberta Kurku, Vrňouse, Jindru Veleckýho. Jo, v té době ještě se tam i občas pohybovali Adam Vrána, Vicky Petrlí, Patrik Unger. Takováhle stará parta, která v podstatě tvořila ten Hanuman, která postupně odpadávala jednotlivý lidi. Já vím, že jsem tam byl jako nejmladší v té partě vždycky, takže chápu, že jsem tam vydržel jakoby nejdýl. Já si myslím, že 18 let služby není jako málo. Tady v Čechách 18 let pod jedním trenérem, kromě Tomáše Hrona, trénuje nikdo, jo, to bych chtěl říct. Takže i Jirka Žák, který trénoval s Rudou, tak potom přešel do Hanumanu, je u nás, já nevím, třeba 8 let, jo, což není 18, jo, jasný. A prostě takhle k tomu došlo, je to všechno z mojí hlavy, nějak jsem si to tak sesumíroval, že prostě moje přání je těch pár zápasů, co mi ještě zbývá odfajtovat tady za Spable Gym a více těma zápasama bavit, tak jako si Milungu mě vůbec nevadí, že jsem prohrál nebo že něco mi bylo. V klidu, já jsem připravený naskočit dál, naopak mám větší chuť, takový nový vítr, prostě změna je život a tak. To chápu, tu novou cestu, ale ano. Poslední otázka k tomu Hanumanu, není to škoda, že z mýho pohledu tam prostě je obrovská jakoby díra a že Petr vlastně, nebo Hanuman jako takovej, vlastně nevychoval už strašně dlouho nikoho opravdu áčkovýho? No, tak to je otázka, ono, když si pak vemeš, kdo tam v tom Hanumanu je vyloženě od začátku, tak to taky není moc lidí, jo. Tam pak jsou lidi, kteří tam přišli z jiných oddílů. A jako nějakou, hele, Hanuman určitě nějakou úspěšnost v těch zápasech, jméno má furt, ale už to není takový to, že na takový úrovni, třeba jako jsem já, Jirka Žák, už samozřejmě tam nikdo není. No ale v jiných gymech v Čechách taky moc ne, jo. Třeba v těch středních váhách dobrý, ale většinou to máš tak, že v každém gymu je jeden, maximálně dva zápasníci fakt hodně dobrý a pak jsou pod nima lidi poskládaný Bčkový, Cčkový třídy, jo. Ale Hanuman byl vždycky jedinečný tím, že za A tam byl Petr Macháček, který vůbec tajský box přivedl do České republiky a za B tam měl skupinu těch Ačkových bojovníků, kde nás bylo vždycky nejvíc. To samozřejmě bylo výhodné na tréninky, super, jezdili za náma lidi ze všech možných gymů, ale prostě postupem doby jezdili jsme na ty ohromné soustředění, kde bylo 60-70 lidí. Mě v tu chvíli mě to sralo nebo otravovalo mě to, že prostě takováhle masa lidí, ale potom, když pak ty lidi začali postupně ubejvat, a já na ty soustředění furt jezdil, z těch 18 let, co jsem v Hanumanu, jak jsem na soustředění nebyl jenom dvakrát, a to byl tenhle rok. A jednou, když jsme natáčeli film v Ostravě, tak i všichni lidi. Jo, takže jsem vynechal jenom dvakrát a viděl jsem to, jak v těch posledních letech jakoby ubejvají ty lidi a že na ty sparingy už tam není tolik těch dvojic a každý oddíl si dělá vlastní soustředění. Víš co, je nová doba, je rok 2014, každý trenér si myslí, že má svoji pravdu a už si dělá své soustředění, svoje kempy, ale jako tom nemůžeme mít za zlý, to je vývoj, že jo, to je normální. Spable Gym je vlastní klub vlastně Spabla, ale má tam vlastně jiný trenéry a ještě pořád nějakou zápasovou před sebou budoucnost. Může mu Vrták a Mikeš tvým pohledu pomoct něčem nebo spíš ublížit? Každopádně určitě na začátek tady toho tématu bych sem chtěl říct, že mu jsme se rozešli jako gentlemani, jako otec se synem, kdy syn se rozhodl vyletět z hnízda a já mu přeju prostě na té cestě jen to nejlepší. To je prostě základ, který bych sem chtěl říct. A budu mu všemožně fandit a držet palce. Druhá věc je, že si samozřejmě nemyslím, že by Mikeš s Vrtákem byli tak kvalitní trenéři,
jak po mentální, tak po fyzické stránce, aby toho Špejbla dokázali udržet na úzdě, protože on potřebuje svým způsobem pevný vedení a jakmile ho nemá, tak má sklony trošku jakoby zevlovat. Ale zase na druhou stranu Spable je nesmírně zkušený fighter s neuvěřitelným bokem, s citem pro zápas a je možný, že prostě díky tomu víc individuálnějšímu přístupu od těch kluků bude to tam ve větší kamarádský atmosféře, takže si to prostě sedne a podaří se mu jakoby zápasit dál dobře. Ale zatím moje zkušenost mi říká, že to dopadne tak, jako každý, kdo ode mě odešel. Prostě nešel s tím způsobem dolů. Hmm. Jsi ty spokojený vlastně s tím naplněním toho potenciálu Spejbla, který v něm byl, popřípadě ještě samozřejmě je, tam, kam se to dotáhli jakožto vlastně dvojice? Já jsem takovej, že vlastně nikdy nejsem spokojený. To je, jako jsem spokojený jakoby se svojí životní cestou, s těmahle obecnými věcmi, ano, jo, ale jako trenér nejsem spokojený nikdy. Ale ve své podstatě na ty podmínky, které jsme měli, a teď myslím spíš manažerský, tak si myslím, že jsme to dotáhli asi nejvíc. Že asi to víc nešlo. Je to spekulování, prostě kdyby se povedlo tamhle to, na kdyby se nehraje. Takže já jsem prožil se Spejblem nádherných 18 let a myslím si, že to bylo fantastický. Jo. Takže Spejble je nejlepší bojovník, jakýho jsem kdy vytvořil a myslím, že takhle dobrýho už se mi asi vytvořit nepodaří. Ale život je prostě, že lidi svým způsobem vyzrávají, stárnou a jak jsme si dřív byli blízký, tak třeba už dneska nemáme tolik společných zájmů, tak se prostě rozejdeme jako dva slušní chlapy a nic se neděje. Ale na jednom úžasným bojovníkovi nestojí můj klub. Takže jdeme dál a já mu přeju šťastnou cestu. Překvapilo tě, nebo vy jste určitě ten krok konzultovali, který s Pejbou udělal, nicméně možná pro některé je to překvapivě relativně rychlý, směrem k tomu, jak se s Pejbou vyjadřoval třeba i v mým posledním rozhovoru. Já si myslím, že vzhledem k tomu, kolik máš Pejbou zápasů za sebou odboxováno, kolik let trénuje v jedné tělocvičně, tak to samo už se musí stát a s takovým stereotypem, že už jenom ten přestup je prostě impuls prostě k tomu jakoby trénovat trošičku jinak, víc dřít. Člověk trénuje jinak, prostě už nedělá takový ty nudný věci, když to tak řeknu. Ale zase zároveň jako chci říct, že jako tím samozřejmě nechci hanit vůbec Hanuman. Hanuman je podle mě nejvíc, Machajda je podle mě úplně nejvíc a dlouho tady nikdo takový nebude. Ale zase jde o to, o tu přípravu, o to, je to trošičku tak jakoby s tím západním světem, nebo to, co vidíš, že se děje. Tyron Spong taky odešel od Karbina. Tenhle ten odchází tamhle od toho, mění se tam, ty lidi skáčou z gymu do gymu. Je to podle nabídek všechno, těžko říct, no uvidíme. Myslím, že to přichází vlastně, jako protože v Čechách to že dlouho nebylo a když já jsem se někoho ptal, tak to bylo vlastně největší sprostota zeptat se na nějaký přestup. Myslím, že to v úvozovkách pro nás konečně přichází, že ty lidi cítí, že musí trošku víc nasávat. Já si myslím, že konečně, nebo takhle, první, kdo to udělal, tak nějak jakože vloženě fakt v profesionální úrovni je Špejbl. Ve finále, když se tak vezmeme, samozřejmě Hakim odešel, tamhle ten odešel, ale Špejbl to má tak jakoby nějak si myslím postavený, že to furt bude mít trošičku zůstající tendenci, doufejme, samozřejmě. Ale jak jsi říkal, západní svět, podívej se tamhle na Profibox, ten si najme trenéra na jeden určitý zápas a nazdar prostě, nikoho to nezajímá, nikdo to ani neřeší. Tohle, no. To znamená, může se stát, že Spejbl ještě upustí Spejbl Gym? Doufám, že nikdy. Já doufám, že nikdy. Že to jako vydrží, no, tak zatím trénujeme chviličku, nebo takhle trénujeme chviličku, ve finále Spejbla lapu roka půl, takže jako už se známe na těch lapách, já taky samozřejmě nemíním Spejbla přetvářet, to ani nejde prostě, já se znám se Spejblem od školky, ještě možná dřív, jak od školky.
Takže já rozhodně Špejba nechci jako přetvářet, já mu chci to prostě dobře kvalitně držet lapy, dobře jakoby dělat dobrý rytmus tréninku, aby měl lepší a lepší kondici, aby měl dobře naspárováno. Myslím si, že jediná Špejbova stavina je trošičku v boxingu, na to samozřejmě tady vrták, který to může trošku ovlivnit ještě mnohem víc než já. Tak jak jsi spokojený s tím, že Spejbo udělal vlastně tenhle to rozhodnutí a ve Spejbo Gymu jste teď, dá se říct, kompletní? No, tak spokojený. My už jsme spolu spolupracovali vlastně ještě když byl vlastně u Petra a spolupracovali s Pešem, tak už jsme spolu začínali prostě lapovat, jelikož jsme v jedné tělocvičně, tak to Spejbo rád využil, takže ta spolupráce už chvilku běžela jakoby a teď se to jakoby utvrdilo do úplně jako naplno prostě, že udělal tohleto rozhodnutí. Já jako ze své strany určitě spokojený jsem, jako s Ondrou se dá určitě spoustu věcí se dá ještě v tom boxu, hlavně teda, já mluvím čistě za ten box, tak se má obrovský rezervy, který se může ještě spoustu věcí se naučit a myslím si, že se i musí naučit, ale ten potenciál k tomu je, on není to žádný hlupák, prostě naopak, inteligentní, je učenlivý, chce prostě se zlepšovat a myslím, že za nějakou tu chvilku, co spolupracujeme, tak nějaký ten progres vidím, rozhodně ho vidím já, vnímá ho i on a myslím si, že to vnímá i okolí, jakoby, takže doufám, že se to bude zlepšovat dál prostě a že mu co se té boxerské stránky co nejvíc pomůžu. Vy teď máte vlastně 10 let, dá se říct, Spejbo Gymu, kde se tak postupně skládal. A teď řekněme, je to takový fresh start nebo restart. Jaká by měla být filozofie vlastně toho gymu jako takovýho pro tebe, jestli jste to diskutovali třeba? Tak diskutovali jsme hlavně jednu zásadní věc, která určitě to, co udělal, tak určitě to spoustu lidí řeší a řeší, 100% řeší, jako každý svým logickým rozumem dojde k tomu, jestli to byl správný krok a že vlastně vstoupil do, dá se říct, toho, že jsme všichni podobně starí a jestli tam bude ta autorita, ten respekt a ta dřina. Určitě každý nad tímhle tím přemýšlí, to je jasný. Ale my jsme si jako tohleto celkem jasně, nebo to jsme si prostě vyjasnili, ještě než jsme to úplně utvrdili a já jsem s Ondrou o tom mluvil a řekl jsem mu, hele, prostě když budeme spolu spolupracovat, jsme kamarádi, známe se hodně dlouho a teď se to jakoby změnilo v tuhletu spolupráci, to neznamená, že nejsme kamarádi, ale prostě na tréninku to bude takhle a takhle a určitě tak bude u mě a vlastně i u Mikeše. A tohle si ty musíš hlavně prvotně uvědomit ty, protože přichází jako velký očekávání jako široký veřejnosti určitě po tomhletom kroku, to je jasný. A já myslím, že on je na to dalek inteligentní a dneska už jako má na to i ten věk, že tohle to chápe a že prostě nejvíc by na tom tratil samozřejmě on sám, takže prostě ta filozofie je taková, že budeme dřít třeba ještě víc, než teď dřel. A určitě jsou tam nějaké rezervy, o kterých jsem s ním mluvil já, co vidím třeba určitě nějaký životosprávě, jídelníček, on rád jí, má rád jídlo, to všichni vědí. Takže myslím si, že tam bychom mohli něco pohnout dál, prostě tam jsou rezervy a určitě má určitě i fyzický, jako i v té fyzice určitě nějaké rezervy, co se týče nějakých dalších běhů a tak, ale on to ví a na tom budeme pracovat prostě a já doufám i Mikeš prostě a i určitě on sám, že prostě, že to bude fungovat a že vyhraje ještě spoustu zápasů prostě, no. Mm.